14. díl Giant Ligy, Grand Prix, expresní doprava, Martin Švarc a další vítězství pro Martina Boubala, CK Příbram Funny Gastro Service. Tak Martine, dneska 35 bodů. Dneska tu nebyl Jirka. Já jsem čekal, že se někde ze zadu objeví, ale pak mi došlo teda, že asi chybí. No. Tak ať se dá dokupy pro sportu, tak ho zdravím. No. V Německu chudák, v Německu, na vodě. No ale dneska tady byl tvůj velký soupeř jakoby ve spurtech a to je Denis Rugovac, favorit. Tak Denisi. Jo, tak já jsem se snažil s Martinem Hebíkem, jsme tam odskočili. Martin Hebík, ten tady skáče zleva doprava. No, povídej dám. Odskočili jsme a myslel jsem, že nám to vyjde, že pojedeme na celkový spolu, ale potom nás tam vrátil balík zpátky a no a bohužel Martin Boubal je opravdu silný. Ty jsi to nejdřív zkoušel na prémie, pak si radši jel na celkový. Díky. Ty jsi dneska perfektně pomáhal Martinovi Boubalovi a Martin Boubal dneska slaví. Já bych to trošku upřesnil. Spíš si myslím, že Martin Boubal a zbytek týmu, včetně juniorů, těm musím zvlášť poděkovat, protože dneska jeli perfektně. Takže jako dneska se nedá říct, že bych já někomu pomáhal, ale spíš kluci pomáhali mě. No a Martin toho zase využil zkušeně. Co tě čeká teďkon? Já mám víkend volno. Konečně. A pak bychom přijeli ještě jednou teda na Lopatárnu sem ve středu a pak jedeme Hebocko, pak jedeme Český pohár v Plzni. Ten je 30. ale až. Ten je až 30. Jo, ještě jedeme Vyšegrádskou čtyřku. Takže tady toho 20. budete nebo nebudete? Budeme. Budete. Budeme. To bude tady i Jiří Ježek, ten tady bude mít zakončovací akci. Takže se rozloučí s plzeňskýma závodníkama, s plzeňským oválem. Bude to rozlučka po Plzeňsku? Bude to rozlučka po Plzeňsku, ano. Pivo poteče proudem, Denisi. Tak to má být. Takže děkujeme kluci za rozhovor. My děkujeme.